Možná si teď říkáte, to si z nás ten Lektor už dělá snad srandu, že začíná zase novou sérii, bez toho aniž by dokončil ty dvě, co se teďka právě roztočil, z čehož navíc jednu vyloženě slíbil, že dotočí, až bude mít více času na nahrávání, a už je to asi měsíc a ještě se k ní nevrátil. Vůbec bych se nedivil, kdyby se tady na to ptali a rozhodně některý z vás se na to určitě chcete zeptat už v komentářích, ale já vám to vysvětlím, nebojte. A vysvětlím vám to úplně jednoduše. Do Skyrosy se mi zatím prostě nechce pouštět, ještě jsem se do toho Minecraftu stále až tolik nedostal po té době, co jsem nehrál, takže to si nechám spíš, až budu tak jako trošku nahřátej, nebo jak bych to měl říct, až budu prostě trošku rozehranej a budu zase vědět, do čeho jdu. A Fantazitech, co se stalo se Fantazitechem, nebo s Fantazitechem, že ho nenatáčím dál. Je to z toho důvodu, že nevím, co jsem si myslel, zkoušel jsem ho updateovat, protože jsem byl ale pět verzí pozadu, tak jsem si říkal, to jo, mohl bych to updateovat, uvidíme, co se stane. No, co se asi mohlo stát, že jo, nezalohoval jsem si svět, takže jakmile jsem to updateoval, svět sice funguje, ale ne úplně tak, jak by měl, questy jsou úplně smazaný, to, co jsme udělali, už není, questy se navíc předělali do nové verze, takže teď nemám vůbec nic splněného, prostě hromada blbostí okolo, který se mi nechce řešit, jakmile jsem to prostě zapnul, tak hnedka jsem úplně ztratil motivaci k tomu to natáčet. Uvidíme, třeba se k tomu vrátím, ale nic nebudu slibovat, spíš to mějte jako za ukončenou sérii zatím, ale říkám, nebudu nic slibovat, nebudu nic říkat na jistotu. Každopádně díval jsem se po dlouhý době na Discord, chtěl bych zase být trochu aktivnější na tom Discordu, možná se už díváte, že na něm bývám dokonce i více online než dřív. Chtěl bych to zase trošku, jakoby, jak bych to řekl, oživit. Asi, nevím, jak jinak bych to řekl. Takže jsem se tam díval do nějakých návrhů na modpacky, který tam je vlastně kategorie, kterou jste tam vytvořil Rehab, mám takový pocit. Tak jsem tam narazil na tenhle modpack jménem Celestial Journey. Myslím, že to tam dal přímo i Rehab, takže díky za doporučení. Přišlo mi to jako velice zajímavý modpack, protože je to vlastně nástupce Divine Journey, nebo jak se ten modpack jmenoval. Ten se myslím taky natáčel, dokonce myslím ale jen dvě nebo možná čtyři epizody, teď se nejsem jistý, protože mi to taky přišlo jako zajímavý modpack, je to expert modpack, takže je to takový trošku takový zpestření jakoby. Každopádně přestal jsem to natáčet z jednoho důvodu prostýho, a to z toho, že prostě se na to nikdo nekoukal a na to, kolik jsem do toho času musel dát, protože to bylo vlastně jako složitější, tak mi to prostě přišlo, že je to ztráta času, tak jsem to prostě přestal natáčet. Každopádně teď ty videa trošku mají lepší úspěch, teda samozřejmě uvidíme, jak bude mít úspěch tahle série, doufám, že dobrý. Tak uvidíme, jaký bude tahle jakoby dvojka, bych řekl, nebo prostě nástupce. Každopádně teda vás zdravím u nového videa po delší době zase. Je to teda z modpacku Celestial Journey, můžete ho najít na CrossForge, odkaz dám do popisku videa. Každopádně my se do toho teda můžeme pustit. V první řadě bych chtěl zase poděkovat sponzorům kanálu, kterých nám teď zase přibylo, vrátili se nám dva starý chábři. Každopádně prvně jako vždy poděkuju Midnightovi, Patriku Anikovi, Štěpánu Kalenskému, Hate You a Ondřeji Hrubýmu a dvou, kterým se nám vrátili, a to je Rehab a Adis. Díky moc kluci, díky moc všichni, kteří jste se mě rozhodli podpořit. Samozřejmě, pokud je tu někdo novej a chtěl by mě taky podpořit a podpořit moji tvorbu, může skočit pod video, dá na tlačítko připojit se a tam si můžete vybrat vlastně druh toho členství. Tak jo, do kecání, pustíme se do toho, už tady kecám 4 minuty na začátku videa, strašně zajímavý start, jo. Pustíme se do toho, já už jsem se tady svět vytvářel, abych věděl, jak to vlastně běží. Budu hrát zase stejnýma shaderama, jaký jsem měl v Fantazitechu, takže s těma complementary shaders. Pokud si pamatujete, zase pokud byste si ho chtěli stáhnout, dám odkaz do popisku. Každopádně my se do toho už pustíme a podíváme se, o čem ten modpack vlastně je. Tak omlouvám se teďka za takové menší probliknutí questu, protože jsem nevěděl, že otevírání questu je na stejném tlačítku, jako co mám pauznutí videa, takže teď to tam možná párkrát probliklo, za což se omlouvám. Každopádně už jsme tady ve světě, spawnul jsem se tady krásně u moře, na takovým, nevím, jestli je to ostrůvek, to se uvidí, vypadá to, že ne, podle minimapy. Přišlo mi to jako docela pěkný začátek, proto jsem se rozhodl nevygenerovat si nový svět a začít na tom, který už jsem si vygeneroval. Samozřejmě zapl jsem si cheaty jako vždycky na to, kdybych si chtěl zapnout keep inventory nebo vypnout mob griefing, tak jako vždycky. Nebudu si nic givovat, ani nějak si pomáhat lítáním a podobně. Myslím, že to už je takový stálý pravidlo, který dodržuji ve všech sériích.
Tak jo, máme tady questbooku, myslím, že Rehab psal přímo na Discord, že je tady přes 500 questů, myslím, že je to napsaný i na CurseForge, nejsem si 100% jistý, je tady tenhle ten starý způsob questování, nebo starý mod na questování, myslím Better Questing se jmenuje, teď si nejsem jistý, na který už nejsem tolik zvyklý, už jsem si víc zvykl na ten od Feed the Beastu, myslím, to je ta questbooka, která bývá tady v rohu vždycky v inventáři, takže chvilku to bude trvat, než si na to zvyknu, ale docela mě zaujalo právě, kolik questů tady je a vlastně, já nevím, mně se tady tyhle modpack líbí, kdy prostě je quest za questem přesně pomalu, jak jdete, vlastně jak progresujete určitýma modama. To se mi líbí, mně se nelíbí třeba takový ty questy, jak jsou, tyjo, získej dřevo a pak tyjo, získej diamant, že jo, to je až tady dole, že jo, ale dává tohle to krásně smysl, jde to pěkně po pořadě, tak jak vlastně byste postupovali hru i bez těch questů, takže to mi přišlo docela zajímavý a fajn, tak proto jsem se do tohohle modpacku pustil. Ještě jsem se nedíval, co je tady vlastně všechno změněného za recepty, to asi zjistíme postupem hraní, každopádně asi už se do toho teda pustíme, už tady kecám 6 minut a to už je více než dost, bych řekl. Jak si můžete všimnout, hraju teda s těma shaderama, běží to více než krásně, takže uvidíme, jak. Jo, my jsme tady pod tím ostrovem, rychle to vezmeme a zdrháme, než nás zabijou. O čem jsem to teď mluvil, jo, uvidíme jak to poběží, až se dostaneme do nějaký části, kdy budeme mít nějaký stroje a podobně. Oh, nice, ok, to vykopalo trošku víc dřev, než jsem čekal, že to vykope. Ale říkám, zatím to běží pěkně, takže. Jinak vy jste mi psali, že byste chtěli nějaký video ohledně toho počítače, ještě jsem se k tomu teda nedostal. Uvidíme, jestli o tom udělám samostatný video, nebo jestli o tom si popovídáme třeba na nějakým streamu nebo tak. Ohledně streamu, vím, že jsem vám sliboval ještě předtím, než jsem se přestěhoval, vlastně na začátku, když jsme o tom baráku začali dělat, takže budou více streamy, až budu u sebe novým. Zatím to tak úplně nevypadá, protože prostě na to není moc čas, jelikož přes týden samozřejmě bývám práci, tak jako jsem býval i předtím, ale samozřejmě přibyla mi práce na baráku samozřejmě, jakože jí je tady zatím dost, nehledě na to, že teď o víkendu nemám prakticky vůbec čas, protože se věnuju přítelkyni, hlavně když přijede ze školy, takže prostě na to není moc čas a já jsem rád, že stíhám to nahrávání, takže doufám, že vám to nebude až tolik vadit, že teď ty streamy nebudou, ale chtěl bych třeba v prosinci pár streamů udělat. Samozřejmě ještě budu muset vyzkoušet, jak na novém internetu streamy poběžijou. Protože co se zatím zdá, tak je tak na stejný, občas na lepší úrovni než ten internet, co jsem měl v bytě, vlastně tam, kde jsem bydlel předtím. Takže uvidíme, jak to poběží. Musíme to někde vyzkoušet, no. No, splnili jsme první quest, takže já si tady zapnu questbooku a vezmeme si za to odměnu. Dostaneme 4x vařenou bramboru, nebo pečenou bramboru teda vlastně. Máme získat crafting station, to nebude nic těžkého, pokud se craftí stejně teda. Crafták se dělá stejně, crafting stationa se dělá taky stejně. Dobrá, takže to bychom měli další questík splněný. Máme získat dřevěný pickaxe, dobrá. Já myslel, že tady jsem viděl na nějakých nástrojích, že ale oni ty vanilácky asi fungují v pohodě, ale tady jsem viděl, jo, tady tyhle ty lepší pickaxy už nejdou, protože je tady samozřejmě Tinker's Construct a ono nás to jako většina modpacků bude nutit prostě, aby jsme ten Tinker's Construct používali, takže asi nebudeme moc mít na výběr, počkej, já jsem ho dostal z té česky, teď jsem se díval, že jsem získal kitku a ono mi to splnilo quest za pickaxe, to bylo docela mindfuck, ale dobře, máme získat 9x koul a dostaneme za to 3 stringy, tak jsem to chtěl říct. Máme vyrobit 2 čestky a máme získat 8 cobblestoneů, za což dostaneme 4 kouly. Dobře, takže si tady vezmeme pickaxe a zkusíme najít nějakou horu, ale tamhle máme přístup rovnou ke cobblestoneu, takže ho tady vykopem, je to for excavatoru, takže to bychom měli další questík ohledně toho cobblestoneu, takže 4 kouly jsou naše, super. Máme získat nějaký kamenej pickaxe, takže do toho se taky rychle pustíme. Chtěl bych toho takhle na první epizodu stihnout co nejvíc. Samozřejmě bude záležet čistě jenom na vás, jestli vyjdou další videa z tohohle modpacku, pokud se vám tyhle videa z toho budou líbit. Samozřejmě to můžete dát najevo lajkem, popřípadě nějakým pěkným komentářem, to taky potěší vždycky. Každopádně říkám, je to jenom na vás, jestli v téhle sérii budu pokračovat. Nebo z valný většiny to je na vás, pokud to zase nějak neposeru nějakým novým updatem nebo něčím. Takže
nebudem to už zmiňovat, prostě jsem to lehce posral s tím fantasy techem, takže omlouvám se moc, ale bohužel teď už s tím nic neudělám, jelikož já si zálohy světů zásadně nedělám. A teď už asi vím, že bych asi měl, takže vím do příště. No, dobře, splnili jsme teď něco? Nebo? Jo, splnili jsme ten cobblestoneový pickaxe, dostali jsme to za dva lapisy, to je docela random odměna. Máme získat nějaký koul, takže uvidíme, třeba se poštěstí zrovna tamhle vidím možná jeskyně rovnou. Chtěl by to nějaký jídlo, máme tady jenom jabka, jinak pokud se divíte, proč mám to menu takový menší. My tady získáváme tohle, to se nedá jíst, bohužel. Proč mám to menu nějaký menší, je to z toho důvodu, že normálně, já nevím, který mod to teda přidává, nebo jestli je to vanilla, já si myslím, že je to mod. Tak tady máte GUI scale, je na large, a pak bývá... Tak jsem debil? Jak to, že tady je teďka čtyřikrát? Když jsem to zkoušel před chvilkou, tak tam čtyřikrát nebylo. No dobře, no tak teď už to máme v cajku. Dobrý, tak jako bych nic neřekl, je? Budem dělat takové, že jsem nic neřekl. No, máme tady jeskyňku, máme tady... Ne, tady je tam craft. To jsem si měl přečíst, než jsem začal. třeba jednou se k tomu tam craftu donutím. Jednou třeba. Možná. Uvidíme. No, máme tady nějaký ten, máme tady copper, takže ten bych se taky mohl asi rovno vykopat, když už ho tu máme. Tak zastavíme vodu, protože tam mě tady bude akorát iritovat jinak. Tak co, nějaký ten koul by se hodil, co to tady máme? Oak Twix. Ok, dostali jsme nějaký štiky. Mi neříkej, že tady není žádný. Co to je? Ok, nevím, nějaká aura z toho cobblestoneu jde. Neříkej, že tady nemáme žádný koul? To je blbost docela, ne? No, já si myslím. Už jsem chtěl říct, jo. No, ale jakože moc ho tu není. Máme 7, potřebujeme 9, pokud vím. Doufám, že něco vidíte, protože já toho taky vidím poměrně málo, ale mám takový pocit, že vy ještě míň. Jak to, že mi rupl ten pik, jak to tam toho bylo tolik? No, nevadí, vyrobíme si novej. Nemá problema. Nebo on má tak málo durability, máme 59, no. Normálně by měl mít těch 130, co má třeba ten meč. No, my bychom se co nejrychleji měli dostat k tomu Tinker's Constructu, že jo? Ale jako ono tu bylo dost, no už teď máme 59. Oký zabugovaný tady. No, vylezeme zpátky nahoru. A zkusíme rychle najít nějaký, no ono už se stejně smívá, no, takže ono asi nemáme ani co hledat. Ukaž, jak to tady vypadá. Tady máme takhle výlez, ten by možná šel i použít. Kdybychom se tady chtěli takhle narychlo zabydlet, to jsem nechtěl úplně. Takže si vyrobíme si trapdooru, ano, přesně to jsem chtěl říct. Tak a dáme si tady takhle dřevo na výlez. Jsem zničil kytku, nechtěně, nevadí. Dáme si tady takhle ještě druhou trapdooru a máme takhle výlez pěkně ven, takže paráda. A ještě se tak trefit, super. Takže to bychom měli, chtěl by to nějaký torčky, ať teda konečně něco vidíte, to by asi nebylo úplně od věci, že? Takže si tady vyrobíme torčky, pěkně si to tady osvítíme, ať tady jde něco vidět. Měl bych si to tady zastavit, ať se mi sem nemůže nic dostat, ale to bych musel prvně vykopat nějaký cobblestone. Teda se vykopem trochu někde jinde, než přímo v naší prozatímní bejsce, nebo říkat bejsce, protože... No, radši nebudu říkat nic, protože kdo ví, jestli to neskončí, takže tady zůstanu a jenom si to rozšířím, že jo. Já to tak dělávám občas, takže uvidíme. Vyrobíme si teda nějaký sticky, potřebuju další krumpáč, takže si asi rovnou vyrobíme. No, vyrobím si jeden a zkusíme začít už s tím. S Tinker's Constructem. Ať už to máme nějaký progres za sebou taky, v tomhle ohledu. Tak na dvojku prosím, tak vyrobíme si dvířka a schody nejlíp aj, ať to tady máme trošku vytuněný hnedka na začátek, tak vyrobíme si i ty dveře teda, co se vyrábí stejně, ale zrovna dveře asi změněný nebudou, tak schody, super, takže to bychom měli, vyrobíme si nějakou tu čestku. Jak pak se tu vyrábí čestka, pochybuju, že normálně, jo. Potřebujeme na to 4 logy a 4 normální plenky. No, vyrábí se jednodušeji než ve Fantasy Techu, takže rozhodně si stěžovat nebudu. No tak, dej tam ty logy. Tak, máme jednu, potřebujeme ještě druhou, na to ale nemáme plenky, takže takhle předěláme. Tak, máme druhou česku, to by nám mělo splnit quest. Mělo, no, dobrý. Tak, tady máme ještě za ten koul.
Tady máme za ty čestky, tam žádná odměna nebyla dokonce, takže máme peška a máme získat 10 stonových torček. To jsem si měl asi přečíst dřív, než jsem vyrobil ty normální, ale to nevadí. Oni se torčky nikdy nestratí, jo. Tak to by mělo splnit tenhle quest. Super. Máme si vyrobit furnejsku. Jasně, jsem mohl čekat, že se bude dělat jinak než normálně. Tady na to potřebujeme 18, 36 cobblestoneů, 38, plus nějaký sleby a ten block of coal. OK. No, do toho se pustíme až za chvilku. Teď by to chtělo vyrobit si teda nějaký ty tables, tinkers, constructu. Já se to akorát napiju, mezi tím se budu jíst. Tak a vyrobíme si teda nějaký blank patterny a začneme pomalu craftit. Jsem se vlastně měl prvně podívat, jestli se dělají stejně, ale uvidíme. Ano, dělají se stejně, dobrý. Tak aspoň, že to zůstalo a i se to dělá pořád po čtyřech, takže nebudu muset plýtvat tolik dřevem. Tak 20 black patternů si myslím, že nám bude stačit více než dost prozatím. Tak, potřebuji ještě jednu čestku si vyrobit, zase nemáme plenky, takže si takhle rovnou jich vyrobíme víc, ať máme do zásoby. Tak a můžeme začít dělat, takže si vyrobíme čestku, vyrobíme si krafták nebo stencil tool station, teda vlastně stencil table a pattern builder, part builder teda myslím, ne? Ano, přesně tak, super, takže to bychom měli. Naházíme to tady někam, tady třeba můžeme hnedka, tady dáme tu čestku, tu stationu na roh a stencil table třeba sem. Dobrý, to jsme si splnili pár questů, ani nevím kde. Jo, tady tohle, Tinker's Tables, jo, potřebujeme ještě part builder. Nevím, jestli nám ho to takhle vezme, ale mělo by. Ano, super. Co tady máme dál, Tourforgeu, tu si asi zatím úplně nevyrobíme. To bych chtěl asi moc takhle na začátek. Můžeme to vykopat ten? Ano, super, získali jsme flint. To jsem přesně chtěl, abychom si mohli rovnou vyrobit flintové věci. Jsou něco lepší než cobblestoneový. Takže začneme výrobou pickaxu, ať máme. Nevím, jestli to bude levelování, ale typoval bych, že asi jo, to teď bývá skoro v každém modpacku. Tak naházíme to sem, dáme to do part builderu a vyrobíme si ze dřeva. Takhle, prozatím si vyrobíme asi jen ten pickaxe, to bude asi si myslím stačit. Tak tohle taky ze dřeva, nevím, proč jsem to vyrobil dvakrát, ale to nevadí. A tohle si vyrobíme z flintu. Super. Teď to hodíme do sebe, v tool stationě. A máme flintový pickaxe, 190 durability, ale levelování tu asi není, to vypadá. Zajímavý. Fakt, že tu asi není, no nevadí, no. Co se dá dělat? Nedá se dělat vůbec nic. Tak, uklidíme si něco, co nebudeme potřebovat, i když ten kol jsem si u sebe mohl nechat, nějaký jídlo do zásoby pro jistotu taky. Tak a myslím si, že asi můžeme jít kopat, vezmeme si tady torčky do druhé ruky a můžeme se pustit asi do dolů. Chtěl by to najít nějaký železo, ale to je asi možná zbožný přání, najít takhle vysoké, když jako, stát se může cokoliv, I guess. Nevím, jestli tady už jsme šli, jo, tady jsme vykopali ten koul, ale tady to vedlo dál ještě. Super, našli jsme dokonce i železo rovnou. No, fakt, že tu levelování není, no, to je škoda. To levelování vždycky přidalo trošku takové jako zábavy do toho Tinker's Constructu. Ale, whatever, nějak si s tím poradíme. Tak, slyším tady někde skeletona, takže doufám, že nebude tady někde u mě. Tak, vykopem si rovnou i nějaký to železo, to budeme potřebovat. To budeme určitě potřebovat. Tak, super. A tady to asi už končí. Jo, ale máme tady nějaký gravel, takže ten si taky vykopu, protože potřebujeme flint, když už jsme si vyrobili ten flintový pickaxe. Tak, a tady máme. Davaj. Tak, jakože ho to bylo poměrně hodně, to vypadá. Dokonce nám to odhadilo i další kus jeskyně. Tady máme ještě trošku flintu, gravelu teda, bych to řekl správně. Tak, další železo, nice. A tady už to asi nikam nevede. Zkusíme vykopat ještě ten gravel, třeba nám odhalí ještě toho víc. Jo, toho gravelu tady je. Postěžovat si určitě nebudu, ale to jo, co až divím. Máme tin, asi ne, aluminium, okej. Okay. No, je to příjemná změna zase, moct kopat všechny orečka hnedka ze začátku a nejak ve fantasy teku teorii. Jsme si museli na každý orečko dělat speciální týr nástroje, že jo. Ale, to byla taková hlavní pointa toho modpacku, že jo. Jak jsem se sem dostal? Question mark? Ani nevím, tyho, tudy? Ne. Tudy? Maybe? Yes, ok. Dobrý, kolik máme toho železa? 17, dobře.
Možná by to chtělo, ale nevím, jak jestli je to ve questech. Vyrobit si furnejsku. Jo, ta je až tady. Na to potřebujeme ale klasickou furnejsku. Já jsem myslel smeltery teda. Abych to řekl správně, aby to bylo pochopitelný. Takže si vyrobíme furnejsku cobblestone. Moc ho nemáme, takže to by asi chtělo napravit. Takže tady trošku vainminem. Tak, dobrý. Sober to, prosím. Hello? Luck? Aha, okej. Okay. Hej, creeper. Zrad. Tak vidíme sem katočku ještě před dveře. Ještě tady můžeme dát třeba jednu. Dobrý, to bychom teda měli. Okay, nevím, co to bylo za zvuk a nebudu se radši ani ptat. Včelka nějaká, tady nám lítá. Vyrobíme si sharpening kit, protože potřebujeme upravit pickaxe. Takže takhle. Vyrobíme si, kde je ten flint, tady. A nevím, třeba 10 cích vyrobíme pro zatím, to by mohlo stačit. Tak, sharpening kit, boom, tak super, opraveno. A zkusíme si vyrobit tu furnejsku teda, takže tam byly 4 kompresované cobblestony. No, proč jsem jich vyrobil 5, to nevadí, to se dá předělat zpátky. Tak, potřebujeme tohle, sleby a block of coal. Tak, a to by mělo být, myslím, všechno, co na furnejsku je zapotřebí. No tak, otevři tu. Počkej, já tohle musím dát takhle pryč. Dobra. Tak, ať se nám to uloží. Co to tady máme uloženýho? Oak. Adhemy? Efim? Nevím, jak se to čte. Tamcraft? Ne, bewitchment. No, takže druhý Tamcraft bych řekl. Dobrý, takže máme tady furnace, myslím, že bychom na ní měli být už všechno. Super. Fast furnace mod, jo. Tak už bude rychlejší. I suppose. Vyrobíme si 3 železa pro zatím. No, je to takový plynulejší, ale já nevím, co to všechno přidává. Nedá se to třeba nějak vylepšit? Když je to přímo z módu jako Fast Furnace. Nevypadá to, že by se to dalo nějak přímo vylepšit ze stejného módu. Nevadí. Ale vypadá to, že furnace je tady docela dost a většina tady je z nějakého Divine RPG. Dobrý, takže tu máme 3 želízka. Z toho si vyrobíme, aha, bucket, jasně, samozřejmě, že se bucket nevyrábí stejně, co jsem si myslel, jako. Jo, takže budeme potřebovat 6 dokonce, no, dobře, takže dáme ještě 3 vypálit a to by mělo stačit. Železný pickaxe se asi ani nevyplatí vyrábět, i když on asi stejně ani vyrobit nepůjde, že jo. Půjde, ale má jenom 100 durability, no, takže to se mi vážně nevyplatí. To si radši rovnou půjdu nafarmit věci na tu furnejsku. Smeltry, abych to řekl správně, teda už konečně. Už nám začal den aspoň. Vyzerá to, že ano, takže si tady zkusíme nastavit home, jestli to tu je. Není, dobrá. Tak když dáme jenom home, není, no. Takže si tady dáme takhle vainpointu a budeme konečně taky jednou chodit. Myslel jsem, že i ve Fantasy Techu budeme chodit, ale tam se objevilo nakonec, že tam i je set home, takže jsem nakonec nechodil. Dobrý, takže potřebujeme teda clay. Gravel už máme a sand. Sandu tady máme taky dost, takže si myslím, že ani jedno z toho nebude problém. Možná až na to jídlo, protože toho nám to sežere poměrně dost. Tak, kdyby se mi podařilo nafarmit tak 2 staky od každého, tak by to asi bylo fajn. Ale myslím, že to asi nebude problém, až na ten clay. Ten většinou trvá nejdýl na nafarmení. Zombíku, hele. Jdi do dítě. Máš nějak moc životů, ne? Monster Hunter, super. Tak tady máme ještě trošku ne, to je limestone, ale tady máme dost kleje. Takže to asi taky nebude nakonec problém, no z toho padlo hodně, to pro 3 staky. Ale máme tady slimeyky, ty by se mohly hodit, protože slime se hodí vždycky. A většinou to bývá problém pak najít, když ho potřebujete, tak ho většinou nenajdete. Takže si ho aspoň takhle nafarmíme hnedka na začátek, máme 8, super. To je ten copper, ale to nevadí, ten si taky můžeme vzít, když už ho tu máme takhle pěkně. Navíc copper třeba můžeme použít na tu forge, ať nemusíme plýtvat železem, protože ho zatím tolik nemáme, takže se to bude hodit. No, začíná nám pršet ještě navíc, paráda. Tak, máme pěkně zaskovaný ty trapdory. Myslím, že to bude ale problém pro mě, protože já to akorát nenajdu potom. Tak, vyrobíme si nějaký grout a jako počkej, ale jak to tady je? Jo, máme si vyrobit grout, dobrý. Takže jdeme pěkně podle progresu. A se radši podívám, jestli se dělá stejně, ale asi si jo, na grout, jiný recept na grout jsem myslím ještě neviděl. Jo, dobrý, máme ho tu.
Takže já si vyrobím takhle z tohohle, to je docela jedno. Vyrobíme toho, co nejvíc to půjde, takhle dva staky. Nebo dvakrát jako čtyři staky, tak abych to řekl líp. A dáme to pomalu vypalovat, no. Další pec asi craftit, no, možná bychom si ji mohli vyrobit. Ne, nemohli, já to bych potřeboval víc cobblestoneů, takže ho asi budu ještě nakopat. A to jídlo bude opravdu problém, jsem teďka vykopal dvakrát cobblestone a už mám zase málo jídla na to, abych vůbec mohl běhat. Tady sníme to poslední bramboru, poslední potato, tady sníme jeden chlebík, a to prozatím asi bude stačit. Zkusíme si vyrobit víc těch furnejsek, aspoň dvě, nejlíp tři, kde bych si mohl vyrobit, kolik toho můžeme vyrobit. Na tři bych potřeboval 12, asi. Snad počítám dobře, tady máme dva, takže to na mě stačit nebude. Takže takhle a blokovkou třikrát, teda. Raz, dva, tři, super. Vyrobíme si teda další tři furnejsky, ať máme pěkně čtyři, jako vždycky. Tak, torčku můžeme hodit tady nahoru, ať nám to tady svítí. Máme nějaký koul navíc, já jsem všechny dal sem, takže ho tady odsud vyndám, rozdělím na čtyři části. Minimálně takhle ten jeden stack. Takhle. Dej tam ten koul. Takhle a... Jo, já jsem 16 měl navíc ještě, vlastně to jsem chtěl říct, jak blbě jsem to rozdělil zase. Ale rozdělil jsem to dobře nakonec. Tak, dobrý, to by se nám teda mělo vypalovat a... My si tady můžeme vzít odměnu tady za ten quest, jestli za... No, samozřejmě, že tam žádná odměna nebyla. Jsme měli získat 88. To je asi přesný počet, kolik mi potřebujeme na celou furnejsku. Nevím, kolik jsme my vyrobili. Jsme vyrobili 128, 256, to si počítám dobře. Takže více než dost. A my si ironový pickaxe stejně budeme muset vyrobit. Už jenom kvůli tomu questu. Dobře, tak si vyrobíme zatím ironový pickaxe, jelikož bucket to po nás stejně zatím nechce. A než se nám to všechno vypálí a budeme mít vůbec tu smeltery, tak stejně do té doby určitě kopat půdu, takže nějaký iron navíc se najde a navíc iron ještě máme pořád, takže i kdybychom ten bucket potřebovali nutně, teď jako pořád vyrobit můžu. Tak, ještě si opravím pickaxe. Tak, tady za to už konečně něco dostaneme, máme si vybrat, jo, copper nebo tin. Copperu máme dost, takže si vezmeme tin třeba. Jasně, máme najít 3 diamanty, máme najít 6 redstoneů a jeden charged certus quartz crystal. Dobrá. Takže na to budeme muset jít kopat, ale to už si necháme na příští epizodu. To už si necháme na příští epizodu, stejně jako tohle všechno. Myslím, že jsme toho dneska udělali víc než dost, tak je to taková trošku delší epizoda, čímž jsem se snažil vynahradit těch 6 minut kecání na začátku. Doufám, že jsem vás tím až nějak extra moc neznudil. Většina z vás to stejně přetočilo, je mi to úplně jasný, udělal bych úplně to samé. Takže jo, takže já si akorát dovolím vypnout si... Počkej, já musím weather clear vlastně, že? Vypnout si na konec epizody aspoň takhle déšť, ať to můžeme ukončit tady venku, kde je pěkně. A ne takhle zase v jeskyni, tady si dojdem někde, kde je pěkná scenérie nějaká. To tamhle nám roste ten velký strom, já jsem si to ani nevšiml, super. To dřevo mám hodně rád, protože ještě tmavší tyjo jak Dark Oak a Dark Oaky se mi hodně líbí, protože tmavej. Tohle ještě tmavší, tak proto se mi to líbí ještě o to víc. Hele, další slimíci, tady můžeme zase zabít. Tady máme další jeskyňku. Nebývá pod ním spawner náhodou? Teď se nejsem jistý, jestli to bývá pod tímhle, anebo to je zase z jiného módu. Buď to z jiného módu, nebo to bývávalo zase někdy předtím. Nějaký předchozí verzi. Máme tady planinu, takže tady by se teoreticky bejska dát postavit dala. Akorát je tady ten slime ostrov, ten by byl asi docela nepraktický, ale zase by se tu mohla udělat pěkná farma na slimy. Každopádně tohle dřevo se určitě hodí, z toho já moc rád stavím. Tak jo, tohle by bylo teda všechno pro tohle video. Já moc doufám, že se vám líbilo. Pokud ano, nezapomeňte na něm zanechat like, pokud ne, dislike. A pokud jste nový, tak taky nezapomeňte dát odběr a zapnout si notifikace, ať vám netěží žádnou příští upload. Já bych chtěl teda zmínit to, že kdo by chtěl dostávat trošku spolehlivější notifikace o nových videích, tak se může připojit na můj komunitní Discord, který, jak jsem říkal na začátku epizody, bych chtěl zase trošku oživit, protože mi trošku umřel za ten prakticky půl rok nenatáčení, takže běžte to tam trošku zpříjemnit. A samozřejmě budu se zase opakovat, kdo by mě chtěl podpořit, může skočit pod video, kde nazve tlačítko připojit se a tam se může stát členem kanálu. Tak jo, tam to bylo všechno, já jsem Elektro a doufám, že se mi u dalšího videa. Čau, čau!